Ladolaban. Ano, 2-3. V 9. minutě druhého poločasu pokračuje gólostroj na obou stranách. Labant. Svoboda. Zkusil to. Ano, a podívejte se na ty problémy tam. Je to 3-3, Miroslav Paranek využil těch zmatků a vyrovnává v 17. minutě druhého poločasu na 3-3. Vlado Labant, troufám si říci, před nejdůležitějším kopem své fotbalové kariéry. Ano, Sparta vede 4-3 v Tilburku v nastaveném čase. Sparta a Vratislav Lokmec má první gólovou příležitost. Je to 1-0. Společně s Obajdinem. Rosický jde sám. Tomáš Rosický a Rosa dává gól. Fukal! Je to gól! Milan Fukal! Tedy do třetice. Vlado Labant. A je to gól! Sparta vede 4-2. Lokvenc! 5-2! Baranek, Fukal, je to tady neuvěřitelná věc, se stala skutkem, Milan Fukal trefil životní střelu.